Televize Nova uvádí epizodu ze seriálu Strážci vesmíru. V hlavních rolích v českém znění Hana Krtičková, Saša Rašilo, Michal Suchánek, Lucie Benešová, Filip Švarc a Filip Jančík. Přihrávka. Roky, je pravda, že po škole se mají fotbalisti setkat s tvým strejdou? Jo, řidi ho požádal, aby jim před mačem se Stone Canyon dal pár tipů. Strejda. Žasnu, že Joe Hale je tvůj strejda. Nejlepší zadák široko daleko. Pro mě je to od jak živo strejda Joe. Jako o malýho se o mě dost staral. Konec klábosení. Nasaďte si ochranné brýle a začneme míchat. Ale ne, zopakuješ mi ty rovnice z knížky? Jasně. C2, H3, /O2, OH. Co vyvádíte? Zachovejte klid. Zatím opuste třídu, počkáme, až se kouř rozplyne. No. Já nemám vůbec zdání, Roky. Nevěřím vlastním očím. Ha! Ti budiš k ničemové nevládnou základní chemii a my je nedokážeme porazit! Chytejte, lorde! Vyskutil jsem model pro monstrustonožky, myslím, že se vám nelíbí. No. Nechci brouka! Potřebujeme potvoru, která jim dá konečně na prach! Teď se chytat, vaše trénovanosti! Hrohovi toho! Já vám ho podám! Hruzi vám nahoře! Co je to? Zabreknout do střehu, je děti! Úsob! O, náš osobní obránce! Přihraj, šampione! Jdu do milžený šance! Co, co? Kam se pojel? Půjďte si! Konečně bude užitečný! To se povedlo! Holdane, dám si rituál! Skvělá šiška, takovou už dnes nesežneš. Pravá monster může, pojmenuju tě slovalista. Půl stroška, půl fotbalista. A teď to! Tak je dobrý. Ten autobus už odjel? Finkstre, či náhodou si spořil něco, co by záměrně nikdy nedokázal. A stráž se konečně zrazíme na kolena. Hlavně žádnou paniku. Vaše juniorská policejní hlídka na případu pracuje. Kde je původce kouře? Můžete se vrátit dovnitř. Slyšeli jste, mazejte dovnitř. Poprém! Pohyb! Nemáte nic lepšího na práci. Naopak, pane, máme zvláštní úkol. Byli jsme pověřeni ostrahou Rockyho strýčka. Vy dva? Pak se nezdržujte a padejte. Pane. Podle těchto vzorců jste se řídili, Elene? Jasně. Vyčteš z toho nějakou chybu, Billy? Podle exploze a vzorce, který tu máš napsaný, bych řekl, že si ty prvky prohodil. Prohodil? Jo, přečetl si je opačně a tak došlo k té nechtěné reakci. No, nazdar. Než se ti zlepší prospěch, navrhnu trenérovi, aby tě nechal na lavičce. Ale to zápas se Stone Canyon prohrajeme, pane. Zadržte, pane. Co kdybych Elenovi s učením pomohl? No. Elene, když uvidím, že se opravdu snažíš, trenérovi nic neřeknu. Vy nesnažím se, pane. Děkuju. Nějak to nechápu, Elene. Jsi chytrej kluk. Proč ty věčný trable se školou? Škola jde prostě mimo mě. Už od dětství nesnáším čtení. Slova a čísla mě chtějí podrazit. Jak to myslíš?
Když kouknu na to, co jsem napsal, vidím všechno úplně obráceně a na ruby. Strejda Joe taky se školou zápolil. Tvůj strejda? Na tu ty jsme prošvihli sraz. A třeba ho ještě chytnem. Strejda měl fakt problémy ve škole? To si piš. Tak mě napadá, mohl by ti poradit, kde děláš chybu. To beru. Jdeme. Aha. A zmerčil jsem ho tamhle. Pane Haley, nikam. Pane Haley, my jsme juniorská policejní hlídka. A máme vás doprovodit do hotelu a ochránit před znásilněním. Násilníky, plus autograf. Autogram, ale tohle je pokutový lístek, ten vám nemůžu podepsat. Dobře. Zrubu, má to být věnováním Bulkovi. A Skaličkovi, milému. Vítáme panoušky a mladší století. Podívej, Bulko. Bulko, podívej. Soupeř si k ní dorazil. Zase, proč zase my? Někoho tak rozvrtit. To jako je co? Rocky, koukni. Musíme ho rychle zarazit. Kam to kolega zmizel? Ty šanulá pěrávka, rozpohybujem to. Monstra kontra pozemšťané 2-0. Ty na náhradníci 2-0. Kruci. Elena! Rocky, pozor! Na dlouhou ruku! Joj, zachytil! Strejdo Joe! Těsně před pauzou mluví skoré ve prospěch hostujícího monstra 4-0! Dneska nemám na laškování náladu, Rambousku. Morfuju! Červený strážce! Zápas ještě neskončil! Ty ho neprojedeš! Já na podru šaci uzbíš tebe! Jeden strážce, soupeř, nic moc! Zordone, tady Rocky! Jsem na fotbalovém hřišti a mám na mále! Alfa kontaktuje ostatní strážce, aby se k tobě hned připojili. Zronha, nejhorší kouč vesmíru! A klidě, Kroky, jsme tady. Partička k popukání, já vám ukážu. Vyhněte se, Balon. Dáchni si a nech to na nás. Tvoje exibice skončila. Ha! Dorazil zbytek strážců. Nespová vdraha, vyšleme dolů tengy a pak teprve zapobujeme. To je nápad. Zvítání. Nesmí ho na vás hodnit, vidíte, jak dopadli strejda Joe a zbytek. Zálohy dorazili a teď vás my autujeme. Večer ve sprchách budete vy, ne my. Si věříš? Zakrknout? Připravit? Zakrknout to můžem. Co ty, zmetku? Na mě stažíte dokonalá souhra. Dál! Zajem! Ty mě baví, tohle možná zase pobaví tebe. Tenhle mač nedohraješ, stvůro. Šance na extra bod. Jo,
Povedlo se. Dva skrbu zjíme už děti. Musíme ho vyloučit. Do něj. Jdeme na věc. Chtělo by to time out. Špalíky nasekám tě do polívky. Jejda. Bombardujem. Co uskoč? Pojď se máme z gore 9-0 ve prospěch hostujícího celku. Tvář se do nakučí neslavně, Ruďochu. Zordones, byl jsem tu sám. Potřebuju se vrátit do Berlína. Neřek mu o těch bezvršiškách, co jsem vyrobil. Měl bych asi kouzlit další. Zavalí si to uprostřed hry. To si říká sportovec? Nic, zajdem do chatry a naplánujem je půto na střel. Jak mám to monstrum porazit sám, Zordone? Stobalisa je zvlášť odporné stvoření. Bez pomoci ostatních si s ním neporadíš. Počkat, ty míče vyzařují energii, ne? A jakou? Třeba by šlo to vlnění nějak přesměrovat. A obrátit. A tak tu magii zrušit. Inverzí energetických vln by šlo celý proces zvrátit. Monstrum přineslo všechny míče do hor za andělský háj. A jajaj, Skriner hlásí blížící se sněhovou bouři. Inverze energií by za těchto okolností neproběhla. V této situaci je nezbytné povolat Ninjora. Ale jak se to byla řeč o Ninjorovi? Ostatní strážci jsou boje neschopní, Ninjore, zasáhněme. Míče koše sít a půl, srdce nejsem nezomku. A ty vám slouží ku pomoci. Stojíme jak půl v plotě. Zpátky do akce. Bouřka se blíží a je zima, že by mohlo sněžit. Hledáte snad mě? Zápas dál proběhne v naší režii. Na kluka vyzbrojenýho kyblíkem na odpadky máš tvrdý řeči. Připojíš se ke kálčům. Z prohry strach nemám, tvoje kejkle už na mě neplatí. Vyklepneme ti dresíček. Ne, ne, říká se vyklepeme. Správně, jak říká on? Trhněte si no. Moje přihrávka! Jo, mám ho! Vrať mi, co ti nepatří! Jasně, tak to máš! Co? Skvělé, klaplo to! Čtyři jsou za vodou, je to dobrý! Teleportuji je zpátky na hřiště! Díky! Oni si se bláchli, ale jste zůstali, takže mám podát šanci nasadit k tráku. Za dva body! To je proti pravidlům, nevolte to! Jak je libo! Co? Pravdě originální zkušenost. Forma je zpátky. Půjdeme bojovat? Jo, snad jo. V pořádku. Taký dobrý. Díky, Samo. Hezký kol, přes počet strážců. Jak na lopatě? Jak na lopatě? Strážci nás vyvázli. Posílíme teda naše pozice. Jak pak se popasujou s přírůstkem? Podpásovky! Tohle se posilí. Hodíme víš do lína, prdňové! Za chvilku, máš padáka! Jasně! Potřebujeme sílu Ninjora!
Ninja Zord, černé žáby, nahodit! Ninja Zord, modrý vlk, nahodit! Ninja Zord, žlutý medvěd, nahodit! Ninja Zord, růžový jezáv, nahodit! Ninja Zord, červená opice, nahodit! Ninja Zord, bílý sokol, nahodit! Konecek zibice, skoncujme to. Sečtený, pošlu tě hezky rychle k ledu. To je proti pravidlu, dva týmy na jeden. Černí sumary jsou odrovnaný. Já ti říkal, že to nevíte. Mně? Já jsem na to měla nápad stvořit stupidní monstrum. Kukule, proč házet vinu jeden na druhého? No jistě. Můžeš na to jen ty. Ty dobře se vyrobil to monstrum. Právě jen do něj ještě. Ne, ale tak. Další podivná zkušenost do sbírky. Je lepší mít ruce, než být šišatej. Máme novinu. Ellen bude hrát dál. Bezo. Dobrá zpráva, Ellen. Jak to? Řekl jsem Haleymu, jak zápasím se školou. Zbytek obstaral. No skvěle. Jsem za to. Zde, pane! Smoku, určitě stouhne ta příšera. Ne! Proč jsem vás nenašel na tom hřišti? No, byli jsme proměněni v míče, pane. Ano. To mě máte za úplnýho pitomce. Nevím, co vám běhá v hlavě, hoši, ale co by ochranka celebrity dosloužili. A nepřemlouvejte mě, když budete mít kliku, velkou kliku. Nechám vás hlídat přechod pro chod. Rozkaz, pane! Tohle odneste na hřišti. No. Co Ellen provedl tak strašného, pane Haley? Jeho potíže mi připomínaly mé, tak jsem ho vzal do zdejšího vzdělávacího centra na test. Ukázalo se, že trpím takzvanou dyslexií. Řekli mi, že takových lidí je spousta. Taky jsem dyslektik. Ve stresu máme tendenci vnímat čísla a písmena trochu jinak než ostatní lidé. Ne každý učitel tuto poruchu pozná. Ale teď víme, v čem to věří. A pan Wilton mi nabídl pomoc. Známky si určitě zlepší. Takže hrát může dál. Jo! Down, set, hut, hey, the guys, look what I can do, whoa! Next time I fight the Rangers, I'll fool them with my fancy footwork! Unbelievable! Whoa! I'm just a fast-footed football fiend! He looks like a Drovian warthog with a hot foot! Hot foot? Did you say hot foot? I just love hot foot! If you give me another chance, I'll give the Rangers a hot foot they'll never forget! And I'm the one to do it, and you can take that to the bank! Oh, give it a rest, will you?